Kališová, je tady někde. Kališová, přineste mi něco k jídlu, třeba víno, chleba, špek. Co chceš já? Trošku vína, je mi teplo a mám hlad. A špek a pořádný kus chleba. Ty jenom něco chceš. Tohle to je špek a chleba? Tohle to je víno? Já za to nemůžu. Kudlíme dělíme. Fuj. Já si površíme. Nemám ani groš, že by si hejnul své mlíny za den a napsal třeba zase nějaký román nebo něco, co jsme vyšli. Třeba něco vydělali. A budu si nechce. Musím na klobásky. Třeba na klobásky, ale něco bych nic dělal. Sedí se kouká, tady dáte třeba tohle. Uči mi to. Ještě holka, to není špatný nápad, něco napsat. A mě to nezajímá. Konečně dělám. Můžu třeba z latiny přeložit román mýho kolikátej on byl? Pracují se Homéra. O trojicí lásce. A Odysseově cestě domů. To by bylo. Já šel na tu rodnou Itaku. Já to zkusím, no. Přemýšlej si. Pane bože, to jsou tak si do toho dáme, jo. Ilia a Odyssea. Od Homéra přeložil Saxon Homer. Tak tento dlouhý příběh začíná na svatební hostině, které se zúčastní všichni bohové z Olympu. A jo, nepozvali pouze bohyni Kláru, ta se strašně naštvala. Byla pokořená, poslala na hostinu dar v podobě zlatého jablka s nápisem "Vše nejkrásnější". Tento dar vyvolal sportní bohyň. Bohyně Hera, manželka přemocného Zeuse, bohyně krásy, lásky Afrodita, opatrovnice hrdiny, bojovná bohyně Pallas Athena. Tenkrát se holky hádali a tvrdí na balkoně ztrácený. Mně to říká nejvíc sedíte potkám, že se... A já se taky milenku, dejte mi pokoj. Já jsem já. Ne, já jsem tak jo. Takže náš spor vám se krásně hodnoží zřejmě. Kdo? No náš dětský dělky. Já ze svého bočného linku útopky rozhodnouti nemohu. To může udělat i pouze člověk smrtelný na zemi žijící. Ten s tímto člověkem je Páris, žijící vájnem městě Troja. Někdo na to chce říct, tak já to se dělala, to bude za individuum teda jako. To je jako on? Jo, halo? Halo? Dobrý den. Já jsem Paris. Stroj. Ahoj holky. My jsme za tebou přišli, tady jde, abys nás rozhodil o toto jablko. Hustý. Toto jablko má dostat ta, která je z nás nejkrásnější. Když ho dáš mně, tak já ti slíbím, že budeš nejmocnějším králem a budeš vládnout celé Asii. Tak bacha na to, jo? Tak Se rozhodne. to bys třeba ty mohla. Ale když ty starší. No, tak jako ty musíme nepředváděj. Tady to bude tak, budeš největším hrdinou. Ty budeš všechny války obdivovat všem. Ale když to budeš dáš mě. A dám ti nejkrásnější peníze. Pozorce, smrtelný. Nebo další. Bude krásný. Nejkrásnější, krásnější smrtelný, než nejste neví.
bude jenom No. To jablko je tvoje. Ukaž mi, kde mám svůj ženu hledat. Co fakt to ti nerozumím. Musíš jít k Domiken za králem Menea. Bože. Domiken. Za králem Menea. Dobře, tak to... Ten pádný stroj. Moje paní, nová, pesná, to je hezký. Tak teda zvědavý. Dobrý den. Dobrý den. Vítej v mé zemi. Menel. Já jsem Paris Stroj, princ, syn krále trojského. A ty seš teda Menelaos král? Já jsem Menelaos, král tohoto panství. Proč má choď Helena? Helena. Ahoj, Helenko. Dobrý. No já jsem se stavil jen tak, jsem se chtěl tady podívat na palác a jak vy tady žijete, jak vy to tady děláte, budujete a tak. No. A pěkný jako pěkný, no. Jsem si říkal, že bych se tady zdržel u vás jako chvíli, jen tak a podíval se tady jako po všem. Rád bych tam dělal společníka, průvodce po mém panství, po mých majetcích. Bohužel musím odcestovat. Nicméně má žena Helena vám bude plně k dispozici. Ale to je škoda. Samotného mě to mrzí, ale znáte to, práce je práce. To nebude ono. To nebude ono. Já věřím tomu, že moje žena vám... Já vám ho vynahradím. No tak teda jo. Tak já bych tady si jako... Dobrá, takže nyní já vás opouštím. Aha. Děkuji. Tady jde. Rád se vás. Ahoj, Menelák. Ahoj. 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 Ne? Helena, ne? Ale, A ty jsi jako odsaď, jako z Techniken? no, já jsem trochu vzdál, ale Aha, vzali jsme se s manželem do tábory. jo. A ty, Takže jsem dost jako doma. a ty tady jako děláš tu královnu s ním, jo? Já jsem ale princ taky a král jako budu třeba. No, a to? A jako dobrý, no, pohodě to víc. Jo, krásný způsob. A máme nádherný zahrady. Králem jako taky dobrý, chlapec, no? Pohodě. A nechtěla bys třeba někdy jako se zajet třeba jako podívat k nám, jako do ty Troji? My tam máme to paláce taky, a pláž, a moře, a lodě, a to, no. Tak my si s manželem uděláme někdy výlet. Já teda budu s manželem, no, já bych potřeboval nějaký okno. Okno? Já nevím, já A je moje! Menelaos se tedy vypravil za svým bratrem Agamenem, aby se s ním poradil, jak má postupovat. Bojovně naladěný to rozhodl svolat všechny krále řeckých států a vyslout na válečné tažení proti trónu. Řekové, když si podepsali smlouvu, že když přijde, které komolí králi na pomoc, když o ní požádá, bude pomoc okamžitá. Výstavu tehdy složil i král Statský, uznávaný za svoji moudrost a lstivost. Dorazil na útolku, den narození Odysseova syna Telemachta. Odysse, můj drahý, narodil se nám syn. Jak mu budeme říkat?
Mají bojové zástavy. Ano, ano. Dobrý den, vítám vás. Já jsem Odysseová manželka Penelope. Zdravím vás. To je náš syn, ale to se dá vidět. Ale proč jste přijel? Přijel jste za Odysseem. Ale to vás musím zklamat. On se úplně zbláznil, je úplně šílený, on si myslí, že není král, ale že je zemědělec. Normálně vysévá zde na pole sůl. Nechápu, co se s ním stalo. To vy máte pravidelně? Snažíme se. Snad, že mu to Bůh nařídil. Nevím, co se stalo. Zkoušíme se, jestli to šíle. Co to děláte? Dejte mi ho. O ne. Ženo, odnesu do paláce. Dobře. Děkuji. Odyseje, ty nejsi šílený. Je na čase, aby splnil svůj slib. Jak jsem slíbil, vše dodržím. Dobrá. Můžeme vyplout. Dobrá.